Ahoj, děti! Začneme se stranou, která je nadepsána 8, prázdný čtverec, první cvičení. A když se na to cvičení tak dívám, tak si myslím, že si můžu dovolit tohle. Podle zadání vyřešte cvičení úplně samostatně. Prosím, přerušte si video a za chvíli se sejdeme a porovnáme řešení. Prosím, dejte se do práce. Skvělá práce. Tak, jak jste postupovali? Nejdříve jste si přečetli zadání. Vybarvit sloupce. Takže jste si vzali modrou barvu. A tam, kde je ve sloupci pouze jedna krychlička, tak tam jste to vymalovali modře. Tady žlutá. A to je sloupec s pěti krychličkami. Takže jste odpočítali dva, tři, čtyři, pět. Takže jako když jste šli po schodech. A potom 8 červeně. Tak je 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Radši jsem to spočítal ještě jednou. Tak a takhle jste pracovali. Podaří se mi to tam vybarvit? Jo, podařilo. No a teď se podíváme hned na řešení. Takže takhle vypadá vybarvená ta první, první stavba když to vemu odleva, modrý, zelený, žlutý, zelený, žlutý, červený, modrý, červený sloupec. No a ta druhá stavba, když to vemu od toho největšího, nejvyššího sloupce, modrý, zelený, žlutý, zelený, zelený, žlutý, červený, modrý sloupec. Tak, máte to taky tak? Já si myslím, že ano, že jste toto cvičení zvládli úplně samostatně.